Vítejte na gymnáziu Matyáše Lercha. Naše škola získala svůj název právě po českém významném matematikovi. Studentům nabízíme všeobecný čtyřletý, bilingvní francouzský šestiletý a německý osmiletý studijní program. Jsme poměrně významnou a moderní regionální vzdělávací institucí, máme více než 800 studentů a 80 učitelů. O 3D modelování se zajímám přes 20 let, ale dívat se na model jen tak na obrazovce studentům nestačí. Oni se chtějí dotýkat toho objektu, různě s ním manipulovat, otáčet s ním a skutečně si třetí rozměr uvědomit. Koupili jsme si tiskovou sadu a sestavili 3D tiskárnu, ale byla poměrně náročná na použití. Byla určena spíše pro opravdu technické studenty, kteří nemají problémy neustále přístroj kalibrovat. My jsme ale chtěli tiskárnu, která bude opravdu snadná a bezpečná na použití pro všechny studenty i kantory. U nás používáme Vysoft SafeCube pro papírový tisk už docela dlouho a v okamžiku, když jsme se dozvěděli, že Vysoft dělá i 3D tisk, tak nám to přišlo celkem logické, dávalo nám to smysl. A v téhle chvíli máme několik tiskáren ED. 3D tiskárny se neustále používají. Tiskárna ED je uzavřena tak, že nejsou vystaveny žádné pohyblivé části, takže je mohou používat všichni studenti všech věkových kategorií bez potřeby dohledu učitele. Ano, naši studenti si 3D tisk doslova užívají. Zabývají se designem, tiskem, úpravami návrhu. Je to skvělá cesta, jak je vzdělávat. 3D modely se lépe učí a hlavně si lépe zapamatují, co se učí. Studenti i učitelé mohou také vytvářet předměty pro vlastní použití. Cokoliv od obalů na mobily až po komplikované mechanické předměty. Vysoft SafeCube vše sleduje a my máme přehled, kolik se spotřebovává filamentu. Například jsme ve spolupráci s handicapovanými hráči curlingu vytiskli speciální držák curlingových kamenů. Tak mně se na 3D tisku líbí hlavně to, že si můžu vytisknout to, co sama vymyslím nebo někde najdu. A má smysl ty modely, co se tady učíme, tak vidím prostě, že to fakt funguje, to, co si vymyslím. Mám potom radost, že z toho něco vzniklo, když to bylo úplně jenom na počítači něco vymyšlený a potom z toho je reálná věc. Na 3D modelování se mi nejvíc líbí, že to je jednoduchý, zvládne to úplně každý. Tiskárny ED používáme tak, že si něco nahráme do toho programu, pak si to pošleme na čip a pak stačí už jenom pípnout čipem u 3D tiskárny a spustit tisk. A teďka momentálně pracuju na krychli, která bude pomůckou pro výuku. Zajímavého na ní je, že jsou tam vyznačené úhlopříčné strany a je to na nich aj napsané, jaký to jsou. Určitě si myslím, že v budoucnosti bude 3D tisk rozsáhlé odvětví, bude se využívat ve všem možném a určitě v něm umět se bude hodit. Neustále nás studenti překvapují tím, co vytvářejí. Jsme spokojení, jak 3D výuka žáky vtáhne a rozvíjí jejich schopnosti. Dáváme dětem volnost ke spolupráci, experimentování a dalším pokusům. A především mohou získat hmatatelné výsledky své práce.